Pane trenére, po posledním ligovém zápase s Libercem jsme si nestihli ještě ani oddychnout a už je tu další soutěžní utkání. Čeká nás druholigový Žižkov, přestože se jedná o druholigové soupeře, tak určitě není radno jej podcenit, je to tak? Tak samozřejmě my nechceme nikoho podceňovat, čeká nás nepříjemný soupeř Viktorie Žižkov na domácí půdě. Byli jsme se podívat na jejich poslední utkání, kdy jsme viděli, že tam byl těžký terén a že Žižkov, ačkoliv prohrál doma s Varnsdorfem 2-0, tak bojoval do poslední chvíle a byl velice nepříjemným soupeřem. Žižkov se v současné nebo v právě probíhající sezóně pere o postup, tak jak vypadá jeho hra, jaký soupeř nás vlastně čeká? To, co jsem vypozoroval, nebo co jsme vypozorovali, tak opravdu se týká o soupeře, který je velice bojovný a nenechá metr prostoru, takže nás čeká těžký soupeř a připravujeme se na něj a doufáme, že ho zvládneme. Vzhledem k nabitému programu posledních dní i těch budoucích se dá předpokládat, že Sparta bude šetřit některé hráče. Je to tak a uvidíme nějakou odlišnou zahajovací jedenáctku než v těch předešlých utkáních? Ještě máme dnešní předzápasový trénink a budeme rozhodovat základní sestavu, ale určitě dojde ke změnám v sestavě, kdy dostanou příležitost i hráči ze širšího kádru. Jak vůbec Sparta přistupuje k regeneraci ve chvíli, kdy hrajeme dva zápasy za jeden týden? Tak je to opravdu hodně nabitý, takže víceméně nás čekají předzápasový trénink, zápas, pozápasový regenerační trénink, hnedka zase přípravný trénink na zápas, takže je to hodně nabitý, takže zkrátka to tělo má málo prostoru na to, aby se zregenerovalo, ale děláme pro to maximum a doteď si myslím, že hráči jsou vždycky dobře připraveni zpět do utkání. Jak je na tom nyní kádr po zdravotní stránce? V zápase proti Liberci chybě Leo Kveuke, tak jak je na tom a jak jsou na tom i ostatní hráči? Tak zdravotní stav, já si myslím, teď poslední informace, co mám, nějaký šrámy tam jsou, ale že se to začíná uzdravovat, takže nevím, vzhledem k zítřejšímu utkání, některý hráči určitě budou pošetření, ale na víkendové utkání už si myslím, že zase budeme, dá se říct, 100%.